Ušli jsme spolu dlouhou cestu, Sašo. Ale nevypadáš moc unaveně, Valentíne. Docela ti to sluší. No, když si vzpomenu na toho zaprášeného chlapíka s chromým koněm. A já na zamračeného kluka s bosýma nohama. Mluvíš s královnou, Valentíne? Já vím. A taky to docela sluší. Nedá se nic dělat. Musíme jít královat. Přede mnou je krásný život, žádné starosti, žádné povinnosti. Dobrovolně se vzdát trůnu. Obdivuji vás, vaše veličenstvo. Už jenom výsosti, Merone. Tuhle jsem si vzpomněl, že mám také křestní jméno. Je na všech našich mincích, výsosti. Mince studí, ani ta nejdrobnější vám neřekne Josívku namísto Josefe. Chtěl jsem, aby Valentín nespojoval svůj nástup na trůn s mojí smrtí. Šťastný Valentín, že má takového otce. Tohle místo v čele státní rady bude teď patřit jemu. Královský trůn potřebuje mladou krev. Naše šlechta má ten svůj pomyslný nos trochu výš, než je zdrávo. Je nutno přitáhnout opratě. Ale já už nemám sílu. A ty, Petře, pomoz Valentínovi. Stanu se jeho pravou rukou, bude-li si to přát. A vy, Merone? Na mě se můžete rovněž spolehnout, výsosti. Věrnost rodu Meronů vašemu trůnu je odedávna známá. Hlava mě bolí. Ono se pálí. Čelil jste útoku nepřátelské jízdy milosti a pak rýma, to není smrtelná choroba. Ale pro mě ano. Děláme všechno, co umíme, vaše milost. Všechno, co umíme, tatínku. A není tady Helenka, Sašenka. Kdyby se starali, holčičky moje. Obklady by dávali, čajíčky vařili. Četli by mě knížku. Hned ji přinesu, čarodějnou. Cože? Taková věc. V mém domě, kde jsi to vzal? No, v jeskyni. V té proklaté špinavé díře. Vzal jsem ji, aby někdo nenašel a nezneužil. Sám si říkal, kdo nezabrání zlu, je sám vinen. Já vím. Myslel jsi to dobře. Ale takovou věc v mém domě nechci. Odneseš tu knihu té čarodějce Maruně, ať si s ní poradí. Ne, radši ne. Teď je tam i ten kouzelnický dědek Otón. No, vlastně bych si s ním docela rád promluvil. Chůvo, vzkaž mu, ať se laskavě obtěžuje ke mně na zámek. To půjde asi těžko, vaše milosti. Sotva se belhá. Tak ať ho přinesou. Třeba mě zbavíte prokleté ryby. No, a co jsi tam ještě vzal? Ať se mě přitíží najednou. Hildegardu. S ženskou. No na to jsi ještě moc mladý a vůbec kde se tady vzala, žádnou jsem tu neviděl. No, ona to zas tak úplně ženská není, tatínku. Ona je to taková milá ropucha. Ropucha? Fuj! Je špatně. Co s vámi bude, když vám teďka utřu? Můj jediný znovu nalezený syn a místo válečných umění pěstuje ropuchy! Šermovat mě naučila Saša. Nic neumíš. Musíš ještě moc cvičit. Já jsem tak slabý. To se vám jenom stýská, vaše milosti. Kdybych neunesl tu tvoji komtesku Sašu, tak bys pořád bydlela v té svojí chatrči. Byla jsem tam svojí paní a nemusela jsem se starat o takového macaráta, jako si ty. No. Chtěla jsi mě, máš mě. No. Co to je macarát? Jeskyní mlok. Nohy skoro nepoužívá a nic kloudného nevidí. To je bolest, ta moje nožička, ta mě bolí, protože ji používám. Udělám ti nové mazání.
Hildegardo, Hildegardo. Co máš pořád s tou Hildegardou? Jmenuji se Maruna. To byla moje žába. Dětku plesnívej. Kolik jí bylo? Na tohle záleží. Měl jsem jí rád. To byla žába. To byla žabička, ropušička. Moje orákulum. Orákulum? Hmm. Tak vy jste spolu věštili. No, to taky. To je bolest. Tomáš z té jeskyně. Hrůvan a vlhko. Ano, Otonek má taky žízeň. Málem jsem zapomněla. Tady máš meduňkový odvar. No, tak ten jsem zrovna nemyslel. A podrbej aspoň toho kocoura, když už tu tak na plano sedíš. Taková korunovace je přece jen k něčemu dobrá. Aspoň je rodina zase jednou pohromadě. Ale chybí tady tatínek. Buď je nemocný, nebo... Nebo ženatý. No a proč ne? Každý není takový starý medvěd jako já. A hrabě Vilém je udatný, pohledný muž v plné síle. Nápodobně výsosti. Děkuji, Helenko, jste opravdu milá. Já na čas zapomněl, jak je ženská společnost příjemná. Občas rozhodně. Tady někdy. No, spíš výjimečně. Jsme vám k službám, veličenc. Výsosti. Dopis pro vaše veličenstvo. No to je pro tebe, Sašenko. Já jsem si na ten titul ještě nezvykla. Co jsem říkala? Tatínek nám stůně. A chtěl by nás vidět obě, Helenko. Něco vážného? Nevím, ale nejradši bych jela hned. Ale královský průvod se nedá připravit tak rychle. Tak pojedu v přestrojení, třeba za kupeckou ženu. No a Valentín? Vysvětlete mu to. Výsosti, tatínku. Stejně na mě teď nemá čas. Má spoustu starostí s tou novou státní radou. S Petrem je to stejné. Samá politika. Jedu s tebou. Ach, ty ženské. Ještě, že mám tu svou sbírku zvonku, ty mají srdce na pravém místě. Dívky na levém, výsosti. To už jste asi zapomněl, že? Jmenoval jsem vás jako svou novou státní radu. Vedle vašich zkušených tváří vítám zde dvě nové, které jsou mi blízké věkem. Mého bratrance Petra, hraběte Sfarna, a hraběte Merona, který přichází na místo svého otce. Čeká nás mnoho vážných rozhodnutí, o kterých budeme nadále hovořit i se zástupci jednotlivých stavů. Přál bych si, aby v těchto těžkých dobách, kdy rozbroje a války jsou takřka na dosah ruky, byla naše země sídlem spravedlnosti, pokoje a míru. To je báječné dobrodružství. Skoro jako za Svobodna. Obávám se, že nás Valentín s Petrem moc nepochválí. Předevčírem odjeli na lov a nás nechali doma. A to se ještě divili, že jsme nechtěli poslouchat jejich povídání o báječných úlovcích. Snědla jsem ze vsteku misku čokoládových bonbónů a potom jsem nemohla celou noc spát. Za to mohly ty bonbóny nebo Petr. Tady mě tenkrát přepadly ti labkové. Jen ať to zkusí znovu. Podívej se, co mám. Teda ty jsi vážně měla být chlap. Kdybych byla chlap, nebyla bych královna. Postrádal jsem při korunovaci hraběte z Vevaru vaši krásnou sestru, hrabě. Vyjeli si na dlouhou svatební cestu. Sestra si přála trochu poznat svět.
celé mládí neopustila klášterní zdi. Přeji hodně štěstí a vám, abyste konečně obdržel rodový vévodský titul. Vévoda to už je skoro král. Jak to myslíte, Merone? Náš nový král ještě nemá dědice, jste tedy první, kdo má nárok na královský trůn. Zbytečná spekulace. Přeju svému bratranci dlouhá léta a spoustu dětí. Vždycky se najde nějaká cesta. Jen je hledat. Nerozumím. Jaká cesta? Ale hrabě, o pomoc by nebyla nouze. Jak jste to jen nedávno řekl, věrnost rodu Meronů je odedávna známa. Škoda, že mi nechcete rozumět. Hrabě, naštěstí v poslední době trpím částečnou hluchotou. Nebo je to ztráta paměti? Teď mě omluvte. Pánové, prosím, státní rada pokračuje. Pánové, rád bych slyšel zprávu o stavu královské pokladny. Dále pak o stavu královského vojska a podrobnou zprávu o vztazích s našimi sousedy. Dovolíš, Petře, jen svlažím rty. Ano, našimi sousedy. Co jsem to jenom chtěl? Valentín, co je to? Veličenstvo! Zavolejte někdo lékař! Napil se z cizího poháru! Upatří! Kdo ho podstrčil? Kdo si to opovážil? Hrabě Svarna. Napil se sám. Co bylo v tom víně? Možná připravený jed. Sám jsem se chtěl napít. A nebo odstranit krále. To je hnusná lež. Braň se! Braň se ty! Zrád se! Malý pán je ještě drzí. Buď já, anebo Valentín. Stalo. Pohár si jedem v výsosti. Ne, Valentín. Ne, neste jeho veličenstvo. Rychle! Přestaňte s tím! To byla jeho číše výsosti. Je to pravda, Petře? Ano, ale... Jablko nespadlo daleko od stromu. Stráže! Dej mi svůj gort, Petře. Jestli se Valentin neuzdraví, vzpomeň si, jak se trestá královrah. Jdi. Verone, ujměte se úřadu místo Valentína. Prozatím. Vyslechnu vaše zprávy na místo veličenstva. Srdce slaboučce bije. Ale to dlouhé bezvědomí. Radil bych přivolat královnu výsosti. Královna odjela se svou sestrou. Ženou toho. Bylo to chytře nastražené. Neznáš nějaké kouzlo proti rýmě, kouzelníku? No, tak to mi dělala moje Hildegarda, ten Maruna. Taková práce, že je radši nevyčarovala. No tak možná, že přitom čarovala. Píchala jehlicemi,
do takové tlusté niti pořád opakovala. Jak to bylo? Nohy v pekle, ne, nohy v teple, rýma v pekle, tak je tam. Slyšíš, to je péče. No, ale teďka vážně, o to ne. Ukradl jsi mi syna. Měl bych tě za to tvrdě potrestat. A ne, aby jsi si spokojně žil na mém panství, ale jsi starý. A je tady tvoje žena Maruna, která je dostatečně rázná, aby byla zárukou tvých budoucích dobrých skutků. Hm, pojď blíž. Pojď, pojď. No, pojď, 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 pojď. Už jestli to ujde. Pojď. Už. Tak a sedni si. Už se tady. Přemýšlel jsem o tobě, o to ne. A pochopil jsem, že motivem tvé staré pomsty byla láska. Láska to už je dávno. Ano, ano, připouštím, připouštím. Karolínu nebylo možné nemilovat. A Karolína, Karolína. No jo, no, vybrala si vás. Ale já jsem býval taky pohledný chlapík, pane hrabě. Ne, tahle troska, co tady sedí před vámi. No, tak se zeptej své ženy Maruny, jak omládnou. To ona sama to dokázala. Kdybych měl svou kouzelnou knihu. Co to? Můj syn Alexandr, jestli ho nepoznáváš. Já to... A to je... Alík, Alexandr, promiňte, já už zapomínám, nepoznávám, odpusťte mi to, prosím. Ale tohle poznáváš. Ale, no to je moje, vy máte moji kouzelnou knihu. Takže v jeskyni zůstala jenom moje ubohá Hildegarda. Když teď uděláš jedno dobré kouzlo, tu knihu dostane tvoje žena Maruna. Maruna? A když uděláš kouzla tři, tak ti vrátím Hildegardu. Hm? Vy máte moji Hildegardu. Vy jste ji nenechal umřít hlady, po kom máte tak dobré srdce. Po mně ne. Jsem voják. Tvrdý, nemilostrdný. To jeho matka sebrala každé ptáče, vypadlo je ze hnízda. Karolína, marně už se to všecko plete. Tak je mi trošku špatně. Hugo, nalej mu. No, Hugo, nalej mu. Napíse. To tě vzpruží. Aha, kouzelný nápoj. Ještě je mi trošku špatně. Dovolil by pan hrabě, aby mi pan syn pomáhal? Dovolí, ale nerad. No, ale když je to pro dobrou věc. Budu potřebovat stůl, tři svíce a tmu. Jestli do večera nevyjedeme z lesa, přespíme ve voze. Kdyby s námi byl táta. Žil vojenský život a umřel jako voják. Než ulehneme, pomodlíme se za něj, Jano. To je nespravedlivé, umřít si, když ho tolik potřebujeme. Teď potřebujeme jedna druhou. A zastrč si ten cop pod čepici. Aspoň ti bude teplo na hlavu. A tvař se jako chlap. Dvě samotné ženské, to není dobré na cestu. Alíku, otevři kouzelnou knihu na jejím samém konci, tam, kde je neohmataná. A vyber tři dobrá kouzla. Opatrně. Co vybereš, nelze změnit. Pro Hildegardu. Pomoc v nouzi nejvyšší. Tomu, kdo má víru, dál.
Pomoc nevinnému. Tomu, kdo má naději. Dál! Odvrácení jisté smrti. Tomu, kdo má lásku. Počkat, tohleto kouzlo vyžaduje slzy toho, kdo dotyčného miluje víc než svůj život. A co teď? No, nezbývá, než to zkusit. Pramenitou vodu. Klouzni zadem a utíkej, co ti nohy stačí. Ne, mami. Rychle dělej, co ti povídám. Běž. Nepřibližujte se. Ale. Jenkli, jsme přátelé. Taková krasotinka a sama v lese. Ani krok. A kurážná. Patičko boží. Opakuj první kouzlo. Pomoc v nouzi nejvyšší. Tomu, kdo má víru. Jo, tak. Tak, co pak tady máme? Šarcha mutari etrix voltus. Vidíte to, co já? Kouzla a čáry. Co se děje? Je to divá žena, čarodějnice. Rychle pryč! Pryč! Neboj se. Neboj, už jsou pryč. A teď pojedeme hledat Janu. Je, to je to vysilující. Ještě kapičku. Tak a ty, Alíku, opakuj druhé kouzlo. Pomoc nevinnému. Tomu, kdo má naději. Šarcha mutari etrix voltus.
To je hrůza. Ty dobré skutky jsou mnohem těžší než ty zlé. Proto je jich tak málo. Ještě zbývá třetí kouzlo. Soustřeď se o to, ne? Možná se povede i to. Jsem připraven. Odvrácení jisté smrti. Tomu, kdo má lásku, šarcha mutari etrix voltus. Kde jsem? Valentine. No jsi doma, Valentine. Už je zase dobře. Kdo jste? No přece tvůj otec, Valentine. Nedávno jsi se stal králem. Probuď se. Jsem vzhůru. Proč ležím? No tak vstáň, cítíš-li se zdrav a podívej se z okna. Tam je tvé království. Jaké království? Bitva už skončila? Teprve začíná. Nešťastný chlapče. Tak co o tom ne? Zdařilo se? Tak daleko nevidím. Na to bych potřeboval svoji Hildegardu. Tady máš. Hildegardo, miláčku, stýskalo se ti po mně. Nohy. Moje nohy. Přestali mě bolet nohy. Jupi, pipi, jupaj, dáš, jupi. Jupi. Jsme doma? Ne. Podívej. Nějaké dítě? Chlapec. Přece ho tu v lese nenecháme, za chvíli bude noc. Je špinavý a jistě páchne. Hej, chlapče! Pojď sem. Aspoň nám cesta rychleji uteče. Jsi hrozně neopatrná. Co když je to léčka? Mám pro strach uděláno. Taky jsem jednou takhle seděla u cesty. A našla Valentína. Jsi příšerně sentimentální. Nestyď se, chlapče, a poléz. Pánbu, vám to oplať. Pojď, sedni si. Tak, a sundej si tu příšernou čepici. Ne, je mi zima. Tak jeď. Jak se jmenuješ? Já? Jan... Já hledám maminku. Vezmi si. Co je to? Bonbony. Bonbony? Čokoládové. No. Pomalu. Jano. Tady přece někde býval kříž. Tebe jsem potřeboval. Teď si troufnu i přes les.
Nějaký panáček. Na pěkným koníčku. Stavejte! Rychle! Dneska máme štěstí. Jdeme! Kam ten spěch? Trochu si popovídáme. Není o čem. Co si zač? Štvanec jako vy. A na útěku. Nemám peníze ani zlato. Máš svůj mizerný život. A koně. Handlíř za něj dá pěkných pár dukátů. Už ti nepatří. Lez dolů. Vrahové. Zloději. Šejdízi. Stopkové. Hej! Co jsi řekl? Lupe! Přivaž to ke stromu, trochu se pobavíme. Šupani, páchnete hnojem. To jsou vlásky. Panáček je asi vznešeného rodu. Dobrá, začneme u vlásků. Uděláme z tebe křupana, jako jsme my. Budou se hodit. Nechám si z nich udělat paruku. Stačí ostrý nůž. Tak, vidíš, jak ti to sluší, já? Kde jaký pohůnek mi ti mohl závidět? Pachneš jako tchoř. No. Že bych ti zkrátil ten tvůj fajnovej nos. Odnos, nebo to udělám? Radši bych si ukousl jazyk, stvůro. No tolik chlapů na jednoho, není vám hanba? Zmiz, babo! Na Štěpově jsem na strom vedle toho panáčka! Tak ty mě chceš pověsit na strom? Ty mě? Děkuji, paní. Ale vy jste přece Maruna. No a vy, pan Petr? Co já mám s vaší rodinou za trápení? No, tak. Sašenka, Helenka a teď zase vy. A to ještě nevíte o Valentínu. Co je s Valentínem? Pomoc! Až vyjde sluníčko, spadnete dolů jako žaludy. Do rána ne. Když přijel posel, bylo na cestu už pozdě. A ta vaše holubí pošta nedoletěla. Že by toho holuba zadávil nějaký dravec? To musela být nádhera. Nikdy jsem žádnou korunovaci neviděl. Taky jsi nikdy nevečeřil s opravdovou královnou, až dnes. Tak si dej pozor na to, co říkáš.
Jeden bratrský štulec nebo nevhodně volené slůvko a urážka majestátu je na světě. Tobě se to směje. Ale kdybys věděl, tatínku, těch starostí. Aha. Největší starostí královny je zajistit trůnu dědice. Jo, když jsme u těch dětí, tatínku, jedno jsme přivezli sebou. Cože? Co to říkáš? Našli jsme na lesní cestě kluka. Vlastně holku. Sirotka. Utíká v mužských šatech. A umí přišermovat. Celá já. U těch dnešních děvčat už mě nic nepřekvapí. Šermovat? Kubo. Přiveď. Vyzkoušíme si, co umí. Jen se neboj a hezky pozdrav. Dobrý večer. Hraběcí milosti. Jecí milosti. To je opravdu ještě dítě. Kolik pak je ti let, panenko? 16. Mi bude. Brzo. Prý umíš šermovat. Hm? No jen se nestyď. V tomhle domě šermují skoro všichni. No. Vezmi si zbraň. Panenko, skákala. Postav se proti mě. Strýček tě zkusí trochu pošimrat. To stačí, tatínku, vždyť jste nemocný. Nesmysl, cítím se skvěle. Válečný os ucítil vůni střelného prachu. Proč pak pláčeš? Střelný prach. To zabilo mého tatínka. A safra, safra, safra. Chůvo, opatří nějaké ženské šaty. Bude z ní docela hezké děvče. Chůvo, dej ty moje, ty béžové. Pro hraběnku z farna se už nehodí. Pane hrabě, stalo se neštěstí. Podlá zrada a já jsem na útěku. Petře. Dostane Hildegardička mouchu. Máme tady pěkný zvěřinec. Jako kdyby nestačil kocour a tarantule. Ještě ropucha. To je moje Hildegarda. Zase spolu budeme čarovat, čarovat, čarovat. Se? Ty jsi nějaký činý. A jako kdybys omládl. Co jsi dělal na tom zámku? Neřeknem, viď? Stejně se to dovím. Samá dobrá kouzla. A dostal jsem za to Hildegardu. A tuhle svou kouzelnou knihu. Ukáž. No, radši schovám. Kdo to může být? Jsi-li dobrý, pojď dál. Je otevříno. Ty nejsi zdejší. Co chceš? Dcerku hledám. Přepadli nás v lese u kříže. Pomohli jakési čáry. Janě se snad podařilo utéct. Prosím vás, pomozte mi. Teď, v noci. Psa by nevyhnal. Posaď se. Netřeba se děvenka v tom nečase někde ukryla. No. Čarodějné nářadí.
Vy se jistě umíte podívat hodně daleko. Já taky. Bože. Najděte mi, dám vám všechno, co mám. A co máš tak zajímavého? Peníze nechci. Koně. Zvířata teprve ne. Zázračné meče. Zachránili mě u kříže v nouzi nejvyšší. Kříž a nouze nejvyšší, to mi něco připomíná. Já už vím. To bylo moje první dobré kouzlo. Proto nohy nebolí, mohu běhat po poli. Ty záda. Navíc ty křížaly. Vezměte si je a najděte mi moji Janu. Zázračné meče. No, tak pojď. Pojď. Dýchni do té křivule a pak rukou zakryj hrdlo. No. Vidím statného muže se zbraní v ruce. Ale to je hrabě Vilém. Tvoje dcerka je v bezpečí. Ráno se tam vypravíš. Pane Bože, děkuju ti. Meče jsou vaše. No. Městské šatlavy, ať si trochu posedí, než budou znovu vyset. Náš král se probudil, ale nemůže se na nic upamatovat. Opravdu? Tak ztráta paměti? Je to zázrak. Alchymista, který zkoumal pohár, říkal, že kapka toho jedu by zabila statného koně. Tak může vděčit jen vašemu umění, doktore. Paměť se může vrátit? Lékař jen léčí. Uzdravuje příroda a vůle boží. Jistě. Ubohý Valentín. Nikdy si neodpustím, že jsem odjela. Vždyť jste jela za nemocným otcem. Už se od Valentína nehnu ani na krok. Já od vás taky ne. Popožeň koně! Hej! Je! Málem jsem tě v těch šatech ani nepoznala. Moje dcera si chtěla to tvoje děvče vzít sebou jako komornou, ale můj syn potřebuje trochu procvičit v šermu. Moc děkuji, pane hrabě, ale to asi nepůjde. Proč pak? Šermu je skvěle. Co skvěle? Výtečně. Přeháníte, pane. Asi to máte v rodě. Ti labkové, co jsme ráno chytili, blekotali cosi o ženské s dvěma kordy. Neumím rozdávat rány mečem milosti, ale umím je léčit. Jsem Markitánka. Markitánka. O, poleválečná. To mě připomíná mé mládí. Už mám dost krve a zbytečné smrti. Hledám si jinou obživu, ale vdova to nemá lehké. Může se přeci znovu provdat? No, zatím by stačilo, kdyby sehnala práci. Právě jsem tě zaměstnal. Já jsem ti to neřekl. Naše chůva vlastně. Hospodyně odcestovala s dcerou a já
Jsem nemocný a hladový. Pan hrabě žertuje. Když mám hlad, tak nikdy nežertuji. Nechtěla bys dohlednout na kuchaře a na všecko ostatní? Maminko, zkus to. Vždycky jsi chtěla pracovat tak v velkém domě. Já nevím, myslím, že tenhle je až moc velký. To jste ještě neviděli stáje. Pojď, ukážu ti naše koně. A můžu se i svést. No jasně, dovolíš, tatínku? Oběd vám ve 12 hodin. S tebou. Budeš vyprávět o všech velkých bitvách za poslední roky. Už se ani nepamatuju. Co? Co jsem ti to vlastně chtěl? Tak tedy ve 12. Přesně. Jak si přejete, pane hrabě? Co jsem to vlastně chtěl? Nevíš, Karolíno? Žádné ústupky a slabožské jednání. V královské pokladně nikdy není dost peněz. O větší zisk se musí postarat výběrčí daní a žaláře pro dlužníky. Pak lépe vyzbrojíme královské vojsko a najmeme vycvičené žoldnéře. Existuje také něco jako vítězná kořist. To by jeho veličenstvo nikdy nedovolilo. Jistě, nikdy. Ale já ano. Budete se muset spokojit s mým rozhodováním. Patrně na delší dobu. Zachránila jsi mě, Maruno. Ano. Má žena ti přišla poděkovat. Děkuji ti, Maruno. A tohle je pro tebe. A to nemuselo být. No. Je on kouzelný. Je hezčí. Ale ještě je v sázce moje čest. Pomůžeš? No čest, čest. Do ruky nechytíš, na koni nedohoníš a teď... Baborať. Správně. Rozhodím své kouzelné fazole. Ale... Miska je prázdná. O to ne. Že jsi je snědl? Ne, Marunko, ne. Marunko, ne. Tak se přesvědčíme. Vzal nebo nevzal? Kdy jsi je uvařil? No, když jsi byla v lese. Ale moc kouzelné nebyly, protože mě po nich bolí břicho. Dobře ti tak. Ty meče odhalily viníka. Ano, a je tu nějaký nápis. Justitia. Justícia. Co se mě náš kaplan napohlavkoval. Ale tohle si z latiny pamatuji. Spravedlnost. Poctivé chrání. A nepoctivé trestá. Maruno, půjč nám je. Budeme je potřebovat. Jsou vaše. To pečivo je bledé. Mám rád vypečené. Okamžitě mi zavolej kuchaře. Kuchař je nemocný. Pekla jsem to sama. Za to ti neplatím. Měla jsi poslat pekaři do vsi. V noci? Myslela jsem, že... Nemáš co myslet. Já jsem tady pán. Jistě, pane hrabě. Už se to nestane. Vždyť je to dobré. Kousni si. Ale bledé. Vstávala v noci. I s Janou. Chtěla, aby si měl ráno čerstvé pečivo. To moje hospodyně nemusí. Dělala to jenom kvůli tobě. Myslel jsem... Všichni tady moc myslí! Jenom já ne.
jsem úplně bezmocný. Hraběte Merona jsem především pověřil vládou v zemi a lidé naříkají. Prosí Boha za zdraví krále Valentína, ale stále marně. Snad až uvidí tebe, Sašenko. Valentíne? Přejete si, paní? Ty se na mě nepamatuješ? Promiňte, ale neměl jsem tu čest. A vzdalte se raději. Dámy na bojiště nepatří. Ani ty, které se umí ohánět kordem? Pak to nejsou dámy. Nepoznává mě. Co budu dělat? Otřáslo to s námi, se všemi. Budeme jako ty mé zvonky, když s nimi zatřeseš, srdce samo poví. Už mě nemá rád. Ale co tě to napadlo? Nemůžeš přeci odejít. Jistě najdete lepší hospodyni. Ale ne takovou, jako jsi ty. Já jsem zvyklá být svou paní. Markitánce patří celý svět. A co pak paní na Salmu neleží u nohou celý svět? Paní na Salmu? Co je to za žert? Zase jsem hladový, takže nežertuji. Oběd bude za chvíli. K čertu s obědem! Viděl novou hraběnku ze Salmu! Promiň, Karolino. Já peču bledé housky a nemám ráda bitvy. A mám dceru. A já syna? Kde vlastně jsou? Bobu? Pořád se jen bráníš. Musíš zaútočit. Když to je těžký, na holku. Žádná holka, teď jsem tvůj soupeř. Kdybys byla trochu větší. Teď jsi mě naštval. Tak malý holky se ti nelíbí. Právě že líbí. Tak se od nich nesmíš nechat zahnat do kouta. Hrabě a Markitánka. To nejde dohromady. Víš, co znamená Vilém? Pevný jako přilba. A já jsem Vilma. Tvrdohlavá jako ber. Zbožňuju šarvátky. Jenom šarvátky? Oběd je připraven. Jestli láska prochází žaludkem, pak budu obědvat až do večeře. Ty kordy dávají sílu. Cítím se jako chlap. Já ne. Jsem jako na trní. Jak se teď dovím, co se děje s Valentínem? Fazole si mi snědl a do křivule může vdechnout jen cizí osoba. No, vidíš, ještě, že mám teďka Hildegardu, víš? Hildegarda. Tak pojď, zlato moje, pojď. Když nám teď pomůžeš,
nachytám ti ty nejtučnější mouchy. Živý je, ale korunku nevidím. Protože nic neuděláš pořádně. Ale líp to nešlo. Kouzlu chyběly slzy. Viděl, Degardo. Valentine. Sašenko, proč ještě nespíš? Valentíne. To je dárek od Maruny. Oton zase kouzlil, ale tentokrát pomohl všem. Maruna je hotový poklad. Meče jsou zázračné. Sami označí pravého viníka. Hned to vyzkoušíme. Ale jak pomoci Valentínovi? Valentín pomůže vám. Valentín. Chlapče zlatý. Děvenko, jak jsi to dokázala? No, jen jsem se trošku rozplakala. Promáčela mi celé rukávy. Že mne to hned nenapadlo. Ženské slzy bývají často ta nejsilnější zbraň. A teď, děti, pojďte. Pojďte. Zasedá státní rada. Názor třetího stavu mě nezajímá. Takové stádo ovcí. Jen klidně zvyšte daně. Dobrý pastýř má ovce stříhat. A ne je stahovat z kůže. I když se tráva poseče, naroste znovu. Kdo se to opovažuje? Rušit zasedání státní rady? Pan hrabě Sfarna. Tak už vás chytili. Chopte se ho! Ano, chopte se ho! A přiveďte ho sem ke stolu. Chystáte nějaké divadlo výsosti, že potřebujete tolik publika? Správně, Merone, jen ať se všichni dobře dívají. Tyhle meče usvědčí toho, kdo málem připravil o život mého syna a vašeho krále. Co je to za směšné čáry? Zázračné meče ukážou spolehlivě na toho pravého lumpa. Ten je můj. Nenávidím tě. Radši se modli, abych tě zasáhl, jinak se tě ujme kat. Když přemůžeš i sebe, budeš dvakrát vítězem. Nechci svůj hanebný život, Merone. Rozdělí nás oceán. Přepluješ ho přikován k veslu mezi takovými lotry, jako jsi ty. Odveďte ho! Pust mě!
co je to tu napsáno? Justícia. Spravedlnost. Poctivé chrání. A nepoctivé trestá. Spravedlnost. Všichni jí musíme pomáhat. Protože zázračné meče jsou jenom v pohádkách.